Asi, a viděli jste to? Jo. Tak to byla mrda. Neko. Ty nedávej ručku, ono to zpomaluje. To bych chtělo zvenku, abyste to natáčeli. To se nedá, tam je zima. Zvenku, jakože budeš stát na místě někde. Ty kráso. To byl malý v příkochu. Prsí. Malé spadlo. Vyskakoval, že jo. Zlato! On byl malý ve stromě.